V roce 1939 vyšel film Čaroděj ze země Os na svou dobu extrémně úspěšný film, během kterého málem zemřelo hrozně moc lidí a během jeho natáčení byl ohrožen život dost možná úplně všech zúčastněných. V dnešním videu se tak podíváme na to, jestli je Čaroděj ze země Os prokletý film. <totipravení> Přeji pěkný den se do studiou, já jsem Aldirus a v titulcích některých filmů dnes často uvidíte zprávy jako Během natáčení nebylo zraněno žádné zvíře. Natáčení proběhlo pod dohledem trénovaných profesionálů. Nebo Během natáčení nebyl nikdo omylem při otráven hliníkem. <laughs> Všechny tyhle a mnohé další by si ale rozhodně nemohl přivlastnit film Čaroděj ze země Os z roku 1939, který vstoupil do dín. Jako možná nejprokletější film. Dneska si budeme povídat o tom, kdo všechno při něm málem zemřel. Pro začátek musíme říct, že zvenku všechno vypadalo v pořádku. V roce 1937 zaznamenala giga úspěch Sněhurka a sedm trpaslíků, což se pokoušeli napodobit konkurenční studia. Metro Goldwyn Mayer, jedno z největších v té době, se rozhodl narvat obrovský prachy do adaptace bestsellerů Lymana Boma, Čaroděj ze země Os. Z rozpočtu 3 milionů dolarů udělal tenhle film téměř 30 v box a stal se nesmrtelnou klasikou. Až s odstupem času se začalo přicházet na to, že natáčení byl jeden velký chaos a zranění za zraněním. Tohle je slavná scéna, která se často objevuje v kompilacích různých chyb z natáčení. Můžete si všimnout, že v záběru je vidět odkrývající se poklop, ze kterého stoupá kouř. Ve skutečnosti se ale nejedná o blooper, protože tenhle záznam nebyl točený v uvozovkách na ostro. Šlo o choreografickou zkoušku, kde si měli všichni nejprve vyzkoušet, jak bude scéna ve finále vypadat. Na konci scény má čarodějka ze západu zmizet v plamenech, které ovšem herečku Margaret Hamilton zasáhly, protože technici spustili plameny dříve, než herečka se skočila do otvoru. Filmaři museli rychle zasahovat, protože oblečení herečky se jí začínalo vpalovat do kůže. Hamilton si odnesla popáleniny třetího stupně na rukou a druhého stupně na obličeji. Byla hospitalizována a možná překvapivě se do té práce vrátila, protože Lí nevěřila, že soudit velkou společnost má smysl. Takhle vypadal svět před hereckými odbory každopádně odmítla točit další scény s ohněm, takže se studio rozhodlo ve filmu použít záběry ze zkoušky. Každopádně kvůli její indispozici některé bližší záběry hrála její kaskadérka Betty Denko. Scéna, kde čarodějka letí na koštěti, byla točena na doutnající rouře, která během natáčení vybouchla a smetla Denko, která si odnesla popáleniny a dvoutýdenní hospitalizaci nehody se nevyhly ani zvířatům, protože během natáčení někdo z komparzů zašlápl Terry, fenku teriéra, která hrála psa Tota. Než se Terry z úrazu vyléčila, některé scény za ní hrál psí dvojník. Divoké to bylo i mimo natáčení. Všichni herci byli ubytováni na jednom hotelu a herci mančiků, drobných trpaslíků, to v baru na hotelu pořádně rozjížděli. Jejich večírky musela co večer řešit policie a aby byla groteskní situace skutečně v duchu 30. let dokonána, policie chytala opilé herce malého vzrůstu do rybářských sítí. Pracovní morálka těchto herců ale znáročňovala i samotný filmový set, protože prý pily i mezi scénami a údajně sexuálně obtěžovaly hlavní hvězdu filmu 17 letou Judy Garland, která hrála Dorotku. Ta sama sice zmínila pouze to, že jí alkoholová jízda spolu herců při natáčení byla nepříjemná a o sexuálním obtěžování nic neříkala, ovšem i kdyby to byla pravda, pořád je to jen jedna z mnoha strašných věcí, kterými se při natáčení musela projít. Natáčecí rozvrh byl natolik intenzivní, že producenti nechali Judy podávat prášky na spaní, aby náročný program stíhala. Aby Judy zůstala atraktivní pro studia, rozhodla se její matka ve jménu herecké kariéry své dcery podávat Judy prášky na hubnutí. Všichni tak stáli u zhrodu jejich depresí, poruch příjmu potravy a závislosti na drogách, které později vedly k její smrti ve 47 letech. Tím ale prokletí čaroděje ze země os nekončí. Make-up plecháče byl tvořen čistým hliníkovým práškem, který při vdechnutí dráždí dýchací cesty. Horší to bylo v případě herce Buddyho Epsna který měl původně plecháče hrát. Všimněte si toho původně. Ten se štábem nacvičoval choreografie, zpěvy a všechno další, než začal pocitovat bolesti celého těla, náhodné svalové stahy a dušnost, aby byl později hospitalizován, jelikož se mu hliník usazoval v plicích a bránil okysličování jeho krve. V duchu té doby producenti nevěřili, že je Epson skutečně nemocný a nutili ho vrátit se na stage. Jeho zdraví a dost možná život mu zachránila zdravotní sestra, která ho nenechala opustit nemocnici. Roli plecháče tak převzal Jack Haley aby neopakovali stejnou chybu, místo původního prášku zamíchali kostyméři hliník do pasty, kterou Hayley ho potřeli, což vyústil v závažnou infekci jeho očí, kvůli které byl také hospitalizován. A to jsou skutečně jenom některé z problémů, které se vyskytly během natáčení. Nesčetné rvačky herců, požáry na place nebo to, že sníh byl z čistého azbestu karcinogenu první třídy. Kontroverzí z natáčení čaroděje ze země os je prostě strašně moc a vzhledem k tomu, že už nám nikdo z herců nic nemůže povědět, nezbývá nám, než se domnívat, co dalšího prokletého se na place dělo. Fanoušci hledali v záběrech náznaky prokletých věcí z natáčení, které se třeba dostaly do finálního střihu. Výsledkem jsou různé konspirační teorie, co dalšího hrozného se za kamerou čaroděje ze země os odehrávalo. Asi nejslavnější je teorie o oběšeném herci. V téhle scéně si někteří fanoušci všimli podivné šmouhy v pozadí. Ta trochu vypadá jako zakrk vysící malý člověk herec Munčkina. Ano. Natáčení tohohle filmu bylo hodně, hodně divoký, ale na Studio Studios moc rád vyvracím konspirační teorie a můžu vám říct, že přestože se na tom place stalo fakt skoro všechno, tak oběšenec v záběru se tam teda nestal. Stačí se na film podívat v kuse a uvidíte, že za šmouhu je ve skutečnosti zodpovědný exotický pták v pozadí, kterými se natáčecí plac jen hemžil. I tak je ovšem natáčení čaroděje ze země os jedním z nejbizarnějších příběhů, které backstage Hollywoodu může přinést a upřímně, když ten film sleduju, tak doslova nevidím nic jiného, než jedno velké porušení bezpečnosti práce. Každopádně to by bylo pro dnešek všechno. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sure Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanál jako třeba Ondřej Novák nebo Captain Omicron, kteří nás podporují pátou úrovní prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj a Voxus obecný, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenový vůdcem Elzáků. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v pop Zatím se mějte a čau.